Jmenuji se Jarmila Adiová, je mi 65 let. Jsme se připravovali na to s manželem, že bych mohla mít tu holčičku. On se na to připravoval hodně, byl rád. A pořád říkal, no snad už to bude ta holka, ne už kluk, protože jsem měla těch 5 kluků. Tak jsem se na to připravovala, no ale ono to pak fakt nešlo. Byli jsme normální rodina, fungující rodina, děti se měly dobře, všechno, ale prostě to nešlo prostě v té době. Začala docházet sociálka k nám a furt tam něco hledala prostě, nějaký sváně, nějaký, že si tam něco chybí. Přitom děti mi chodili do školy, všechno řádně to tam fungovalo a dříve byla taková sociálka, že prostě oni, jak viděli, jak máte víc dětí, tak prostě řekla, že chci rodit jako kočka a že mi nebudou dávat žádné dávky, kvůli tomu, že chci mít víc a víc dětí. A bylo mi právě navrženo, že abych to dala pryč, jo, abych to dala pryč, to miminko, tak že si to nedám pryč, takže ty děti mi odeberou do ústavu. Tak já jsem úplně strachy i manžel. My jsme to jako nechtěli vůbec dát pryč, vůbec. No ale donutilo mě to, abych musela prostě tam jít, aby mi ty děti 5 nechali doma. Já jsem ani neviděla, co to je, ten zákrok. Já jsem neviděla, co to je, že už nebudu mít moc děti, že mi to podvázali. Já jsem to nevěděla, protože já jsem šla do té nemocnice a já jsem chtěla utíct z té nemocnice. Chtěla jsem. No a oni na mě zavřela ta sestřička dveře, zavřela je ty dveře a řekla, co chceš zase rodit? Rodit už nebudeš, protože už nebudeš mít, jak mi to řekla, a zavřela na mě ty dveře prostě. Já jsem musela se vrátit na postel, byli tam i jiní jako pacientky, kteří šli na nějaký taky zákrok, to si pamatuju, no ale už si nevím pak, protože mě pak napíchali a už si nepamatuju. To jsem neviděla, že nebudu mít už děti. No. To prostě byl takový nátlak prostě od té sociálky. Strach od ty další 5. A když jsem to zjistila, takže manžel, ten byl úplně z toho hotový. Rodina, ta už mě taky tak jako říkala, víš o tom, že už nebudeš mít nikdy děti. Říkám, jak nebudu mít děti? No protože oni ti to podvázali. Říkám, a co? Už nebudeš prostě nikdy rodit. No. Takže jsem prostě byla z toho psychicky, já jsem teda i teďka na práškách. Já jsem začala chodit na psychiatra. To nikdo neví, to říkám teď poprvé. Že beru i do dneška prášky. A beru už je přes 20 let. Manžel se mnou zůstal. Před rokem jsem odvojila. No. A celý život jsme byli spolu. Já jsem byla 42 let s manželem. Musel se s tím smířit taky i ono. Jarmila Adiová je jednou z žen, které požádali o odškodnění za protiprávní sterilizaci. Stále však nezná výsledek a čeká, zda jí odškodnění ve výši 300 000 korun bude přiznáno. Ale nejde mi o to, víte, o co mi jde, že dříve nás zastrašovali ty ženský. Znám kamarádky, znám opravdu příbuzný, znám moji sestřenici, která je úplně stará taťka. Taky to ještě nepožádala si. A taky ji to udělali, že měla hodně dětí, výhrušky ze sociálky, že nám odeberou děti. No tak my jsme to udělali prostě, já nevím, buď jsme to museli udělat kvůli tomu, aby jsme nepřišli o ty naše děti, které opravdu jsme milovali. Dali bychom za ně život. A oni nám takhle vyhrožovali ty sociální pracovnice, že nám ty děti odeberou do ústavu. I když jste měla spořádanou rodinu, žila jsem řádným životem, děti měly všechno, nechybělo jim vůbec nic, žili normálně, chodili do školy. A proč nám teda vyhrožovali? Z jakého důvodu? Sociální pracovníci na to neměli nárok, aby nám odebírali děti, když ty děti byly v pořádku, byly v čistém, řádně chodili do školy, řádně jsem navštěvovala školu.
A oni nám ty děti chtěli odebrat jenom kvůli tomu, že jsme byli Romky, aby jsme nerodili děti, aby jsme, jak nám to říkali, že rodíme jako kočky, aby jsme dobírali nějaký jejich rodinný přídavky. Když manžel makal, já jsem v té době nemohla opravdu dělat, protože jsem měla těch 5 dětí, ale já nevím, proč to byly takový nátlaky z ty sociální pracovnice, proč nám to dělali. My strachy jsme prostě museli tady to asi udělat. Nebo bychom přišli o ty naše děti. A že jsem měla 5 a já jsem měla o koho bojovat. Takže jsem bojovala o ty děti, abych je měla doma. A jestli mají oni svědomí, ty sociální pracovnice, ta ať si sáhnou oni někam, protože dříve nám to bylo vyhrožováno. A my jsme to museli udělat. Protože ani nevím, že jsem tam něco podepisovala. Ani nevím, jak jsem se tam dostala, pořádně nepamatuju to. Je to opravdu už dlouho. Ale vím, že mi bylo vyhrožováno a bylo mi zaplaceno ještě za to. Dostala jsem 5 000 na složenku, jako sociálka. Mi to proplatila a to jsem ani nevěděla, co to je vůbec. Jsem se právě ptala manžela, co to je. No a tam přišla taková složenka, jako červený dodák a k tomu složenka, že mám si jít vybrat 5 000, já jsem to nevěděla ani, co to je. Za co to je. Až potom jsem se dozvěděla, že vlastně to je za tu operaci, nebo co to bylo. A dostala jsem opravdu těch 5 000, dostala jsem je. No. Bojuju za ty ženský, který to dneska museli taky podstoupit v té době. Já si to pamatuju. A jsou to už starší ženský. Nejsme už mladí, mě už je 65 let. A nepamatuju si pořádně ty detaily. Ale o těch dětech vím, že mi je chtěli odebrat. A bylo mi vyhrožováno. To nezalepí peníze takového ránu. Nejde o ty peníze. Ale jde o to, že já jsem mohla ještě třeba doopravdy porodit tu holčičku, aby moje kluci měli sestru. No, takže peníze to nezahojí. Ani ty rány.